jako ta rezerva, co tam vždycky je, má to i zvuk, to uslyšíte, on se pustí na to. Takže třeba jen buď do krámu, anebo ven, před dům, anebo skáká na nějaký místa, kde byste chtěla vidět. Když si to vemu, ty zemědělské městské věci, to jedno dětky jenom připojení na prout, tak se to odlouží, to vlastně prout, tak se na prout, tam nepotřebuji techniku, žádnou odpomu. Já pánovím to tak rok a půl, no, dělám. Jo, a pak se vyndá ta kartička, tak se stočí do počítače. Jo. A když jste tady nebyla,